Darec. Tak máme hotovo. Sekačka spravená, vrčí, seká, prostě paráda. Jsem rád, že se to povedlo. Takže dávejte si na to bacha a když se to stane, nepanikařte hned, zkontrolujte unašeč, pokud se ulomí tady ty dva zobáčky, tak to vlastně dopadlo dobře. Stojí to od 200 do 400, něco takového. Takhle to tam patří na to. A ty se upálej, nůž to rozhodí a pak to dostane vibrace. Takže to je spravený. Jinak můžu doporučit na to domácí tvoření pro takový ty kutily, jako jsem já, tato golasada od Makity. To je úplně bomba. Dostal jsem to od manželky k Vánocům, myslím. A mám tam fakt všechno, co potřebuju. Používám to pořád. Klíče, hromadu nástavců, krásně, kapesní imbus, pohromadě hezky, bomba. Druhá skříňka v tom, hráčná, malá, velká. Jo. Super věc. Takže tu doporučuju. Nebojte se koupit, mě Ježíšek přines, udělal mi velkou radost. 221 dílků, Makita. Jo, takže bojujte, držte se a užívejte léto. Za chvíli začneme dělat dříví. Ahoj.